Takže čau lidi, vítejte u úplně nové série ze hry World of Tanks a dnes je tu se mnou můj kámoš Playerman. Čau lidi. A dneska se koukneme na vlastně začátky World of Tanks. Tak, ze začátku vlastně máte garáž, které jste si už asi povšimli. Máte tam 7 jedničkových tanků, těch úrovní je 10. My dneska začneme s těma jedničkovýma tankama a ukážeme vám prostě, jak si můžete koupit nové věci a jak si můžete koupit nové tanky a všechny tady ty základní věci. Takže, když dáte vyzkoumat, tak tady máte různé věci, jako třeba dělo, hlaveň, vysílačku, motor a pás a za něma vidíte, že máte určitý počet tanků. Děla, to vám řekne, jak fungují tady můj kamarád Sandbull. Takže děla fungují tak, že vlastně jsou jednorázová děla, jsou rychlopálná děla a slouží vlastně k tomu, že dáváte větší uškození a víc toho prorazíte. Hlavně k tomu, že vlastně budete mít větší pancíř a vysílačka je k tomu, že vlastně máte větší dohlednost. Že když třeba máte tu první vysílačku, tak vidíte třeba na určitou vzdálenost, ale když máte tu druhou, tak vidíte ještě o určitou vzdálenost dál. A motor je k tomu, že jedete rychleji a pás je k tomu, že to vlastně nese větší hmotu. Takže třeba, kdyby si měl o hlaveň, tak a měl by si to ten začáteční pás, tak nemůžete mít zároveň ani to lepší dělo, protože by tam neunesl. Přesně tak, takže si musíte právě koupit ty lepší tanky, aby vám uneslo přesně to, co chcete. Tak co, Sandbull, dáme bitvu? Jo. Tak jo. Když já dám střih a až budeme v bitvě, tak to zase pustím, tak se tím čau. Čau. Takže jsme zpět. Jak můžete vidět s lidí, protože většina lidí už nejezdí s jedničkovýma tankama, ale koupí si už rovnou dvojkové tanky. Přesně tak. Výhoda ale jedničkových tanků je ta, že jsou většinou velmi rychlí. To znamená, když se potřebujete někam dostat první, ty jedničkové tanky vám to právě umožní. Mimochodem, když tak tam máte 6 pulíček a když na nějaké z nich najedete myší, tak se vám to ukáže právě v tom napsat týmu. No, já to mám nastavené na tvrdé I. Já teda taky na Y, no. Ale viděl jsem, že někdo to má i na jiných písmenkách teda. No, to se dá přenastavit, jasně. To se dá přenastavit, ano. Jinak. Ovládá se to klasicky jak Minecraft, VSAD, střílí se tady normálně pravým a levým a levým se střílí a pravým se jako kdyby zaměřuje, že zaměříte cíl a nemusíte jezdit myší přímo. Výhoda ale toho, že vlastně máte nějakou kvalitnější myš, je ta, že vodko, nebo World of Tanks se velmi často seká, takže mě teďka třeba zničili, ale je výhoda mít lepší myš, protože se vám to bude sekat a než si povšimnete, že je někde u vás cíl, tak se nestihnete prostě otočit. Tak to bych věděl, že to má jaký tank. To je takové lepší. Třeba, nevím, chci vědět, jestli nemají vlastně těmi hráčami, kde máme slabé, tak to se nepokousíme. Ty to máš teď taky, nebo ty to máš? Já to mám úplně stejně, Adama. Takže, a jinak čau. Zatím čau. Takže jsme zpět. Jo. Vidíte, že jsme s těma jedničkama
získali určitý počet zkušeností a stříbrňáků. To jsou mince, za které si právě ty tanky pak můžete kupovat. Mě to ještě nebojilo. Co? Mě to ještě nebojilo, že to. Protože ta bitva ještě neskončila, nebo skončila. Jakože ne takhle, ještě neskončila, ale vždycky za to dostanete určitý počet mincí a určitý počet zkušeností. Teďka si dáme třeba bitvu s tank Medium 1, protože je velmi silný a většinou bývá jako první v bitvě. Tak čau lidi v bitvě, ahoj. Čau. Teď. Takže jsme zpět. Jak můžete vidět, máme tady nejsilnější tank. Přesně tak. Sice jsme s Adamem jsme ze třetí a čtvrtý, ale to je jenom proto, že ty další T1 jsou lépe vytuněné. Že ne, to je tak, že vlastně to je podle abecedy. No to taky, ale že jsou lepší, jako, že jsou lépe jakože vytunění. Jinak. Vidíte, že vedle nás je tank T1, který je opět nejhorší, tak jak jsme to měli my. Já jezdím na jedno místo. To místo mám rád z jednoho důvodu. Nahrabete tam co nejvíc prostě, jakože můžete tam zničit co nejvíce tanků. Sunbull, pojď za mnou. Vidíte, že tento tank má prostě jiný znak než třeba T1 nebo dělmistr. Tak je to z toho důvodu, že tento tank je těžší, že je střední a že má lepší pancíř. Proto jsme taky na té lepší úrovni. Teďka si šineme na to místo, které mám rád. Právě před náma je tank taky T1 Medium, který právě vysílá SOS, to je to, co jsem vám říkal, že když zmáčknete Z, tak právě tady tu funkci můžete použít. Já vám to teď třeba názorně ukážu. Podívejte. Já teď vlastně vydávám SOS. Najdete a pustíte. A když chcete třeba naznačovat v mapě, je to třeba nebezpečné, tak prostě zmáčknete Ctrl a zmáčknete prostě na vinu. Tam je jen něco, prostě. Ano. Teďka, jak vidíte, tak už tam máme hodně nepřátel, tak se budeme posunovat k nim, aby jsme nahrabali co nejvíc právě těch killů, jak říkám já, nebo těch nejvíc zničených tanků. A já už jsem zničil jednoho tanka, jupi, já už mám jednoho. Není šmachotný. Já taky můžu ukázat, jak je to, když zničíš tanka. Ne, to je pravda. Vypadá to, že jim to šla přímo skrz. Není, ne. Znič toho je 17%. Padáme odsud, tady už nemůžeme zůstat. Jak můžete vidět, právě mě zničil Medium 1. Protože měl mnohem lepší dělo než já. Protože já mám bohužel to začáteční. Já tam zatím střih, nebo mám se na to dívat. A mě teďka taky zničil tank Medium 1, stejný tank jako já. Střih a zatím čau. Čau. Takže jsme zpět. Ahoj. Jo, jak můžete vidět, tak právě nám tady dojel vlastně ta bitva s tou T1, takže jsme se tu dostali určitý počet zlaťáků. Ano, máte to tam dole, jsou takový zprávičky, vpravo dole jsou zprávičky, když si klikněte tam na detaily, tak se vám to právě zobrazí přes tu plochu, jak jsem říkal já. A jak můžete vidět, tak jsme právě prohráli. Všechna spojenecká vozidla byla zničena. To je proto, že měli lepší tanky a naplánovali si to mnohem líp než ti naši spojenci a než vůbec my. Jo, když vlastně jdete do bitvy, tak hlavně záleží na tom, jaký máte tým. Že
Ano, přesně tak, protože záleží na tom, jaký máte tank, protože můžete mít špatnýho tanka a zničí vás na ránu, můžete mít dobrýho tanka a střílí do vás hrozně dlouho, než vás nezničí a to je právě ta výhoda. Ovšem taky záleží na tom, jak se tu bitvu naplánujete, protože když máte dobrý tank a vjedete přímo do středu toho bitevního pole, kde vás je největší pravděpodobnost, že vás prostě zničí, tak se pak nedivte, že jo, že jste umřeli hnedka, ale když máte nejhorší tank a dobře si to naplánujete, tak to je pak dobrý v tom, že můžete někdy i kolikrát vyhrát a dát hrozně moc právě těch zničených tanků, dát těch hrozně moc killů. Teďka dáme třeba bitvu a jdeme, vyber si. Jo, tak já bych to teďka pustil s L-traktorem třeba. Ano, L-traktor. Ten je o jedno políčko lépe jak T1 tank, T1 právě, takže dáme si to do bitvy a čau čau. Čau. Teď. Takže jsme zpět, jak můžete vidět. Jsme jedni z poslední. No, ale vidíte, že jsme o pár políček, o 2 políčka, o 1 políčko výš jak T1 tank, protože T1 tank má mnohem méně života a mnohem slabší pancíř a taky má slabá děla často. Tady v této bitvě vám s Adamem ukážeme dobrou taktiku, jak získat co nejvíc zničených právě vozidel. Takže Adame, pojď za mnou, jo? Do toho! Jak vidíte, tank L-traktor je velmi pomalý, takže není vůbec jednoduché s ním jezdit. Pomalinku se otáčí, pomalu nabíjí, pomalu jezdí. Jak před náma můžete vidět, tak tady máme takový menší otvor, vlastně, ke kterému můžeme přímo najet. Pro stíhače tanků hlavně. Ano. A který můžete prostě vidět a právě nahrabat těch co nejvíc. Toto je právě dokonalé třeba pro T18. Pro T18. Ano. Jak vidíte, zaměřování úplně na pytel, vůbec s tím nejde prostě zaměřit, je to špatné. Cíl zaměřen. Jo. Zničil si tanka? Ne, ale nekusím to. Nepřítel se stáhnul. Připraven k palbě na cíl. Čekám rozkaz k palbě. Kam zmizeli? Ne. Adame, tam bych nejezdil, tam jsi přímo na mužce. Právě to je to bitevní pole, do kterého byste neměli jezdit, protože tam si vás během chvilinky zničí. Ty někdo volá? Ne, nevolá, to já jsem se jenom písal jako muziku. Jeden z našich pásů je zničený. Padáme odsud tenhle ta... Jak je to na ní, když jdete přímo do prostřed bitevního pole? Přesně tak, já mám teďka na mužce Cruisera 3, to bych měl s největší pravděpodobností zasáhnout. Takže jsme zpět, promiňte, že jsem to střel, ale Justinka vešla se, která začala otravovat, protože se vám vážně omlouvám. Tak, jak vidíte, tak Adama už zničili. Já ještě stále žiju a jedu si pro dalšího killa. Bohužel toto dělo má úplně mizerné zaměřování. Takže kamkoliv zaměřím, tak to střílí asi o 2 metry vedle. Takže musím počítat plus minus přibližně. Já když teď ještě mám píšte do komentáře, jak to chcete vidět, jak jdeme do konce, nebo to mám nic. Jeden z pásů je rozbitý. A mě už zničil tank D1. Jo, řekni čau.
To je dvojkový tank, tak čau. A teď. Takže to by bylo pro dnešní díl všechno. Jo. Příští díl si ukážeme vlastně, k čemu slouží tady to slovo četa vedle bitvy a náhodná bitva vedle zase bitvy. A k čemu slouží právě a jak můžeme vycvičit posádku, kterou máme u právě jednotlivých tanků. Doufám, že se vám dnešní díl líbil, pište nám komentáře, co byste třeba příští díl právě chtěli vidět a budeme rádi, když budeme mít hodně lajků. Čau. Čau.